Ne každej má to štěstí mít funkční rodinu, že ti vaši nechtěj koupit iPhone, to teď pominu. Ale vem si, že ti umře máma, táta sedí v base a na světě není, kdo o tebe postará se. Najednou když žít do centra pro děti, to věř, že nějaký iPhone potom uzatkuje ti. O Vánocích vidíš v oknech rodiny, jak strom zdobí. Láska se nedělí, láska se násobí. Já mám zrovna kliku, i ty budeš mít, ale vem si, jaký je to, když nemáš kam domů jít. Nevím, jestli si to dovedeš představit, já ne, ale jsou tu mraky dětí, kterým se to prostě stane. Když ty chceš novej iPhone, tak oni nechtějí víc, než ať mají zase jednoho dne komu mami říct. Rodinu, se kterou zvládnou ustát tohle období, láska se nedělí, láska se násobí.